Tak, jdeme na vločku. Zopakujeme si uzlík. Chytnu mezi palec ukazováček, otočím kolem ukazováčku, tlačím a přejíždím dopředu k ukazováčku. Chytnu, zatáhnu a mám uzlík. Vločku vezmu. Na vločce budeme vždycky začínat takhle na vrcholcích těch větviček. Začneme ze spoda. Prostě se snažím tu látku propíchnout v tom místě, kde je ten bodík. Tak. A mám tam uzlík, dobrý. A teďka vlastně vždycky, když uvidím někde, kde se ty čáry potkají, tam píchnu. Takhle dopředu. Mám niť vzadu. A ze zádu vypíchnu dopředu, tady, kde je ta větvička taková. A udělám takhle oblouček. Takhle nahoru. A tadyhle zase píchnu do vrcholu té větvičky dolů. Tak. Neutahuju. Když utáhnu, nic se neděje, můžu to zase takhle vytáhnout. A ze spoda vpíchnu v místě tadyhle, ale ze spoda. Vždycky, kde mi končí niť, tam musím pokračovat. Když jsem dole, tak zde zdola, když jsem nahoře ze spoda. Tak a teďka tu nit si takhle vytáhnu, tu bavlnku vytáhnu po směru téhle čáry a ona mi krásně tam udělá ten oblouček. Další bod je tady. Takže vpíchnu, protáhnu, jsem zase dole a ze spoda pokračuju tadyhle do toho vrcholu té větvičky. Tak. A vytáhnu nahoru a zase udělám oblouček tady do té druhé špičky. Nebudu zas utahovat, jenom si připravím ten oblouček. Takhle mám připravený krásný oblouček a dám ho, sklopím ho od sebe a ze spoda píchnu tadyhle do toho místečka, kde mi končí ta rovná větvička. Pardon. A vytáhnu nahoru a tu bavlnku zase táhnu ve směru rovným té čárky a zapíchnu do prostředka. Tak, máme udělanou jednu větvičku a stejně budeme pokračovat na další. Takhle ze spoda vpíchnu ve vrcholu té další větvičky. Ze spoda udělám oblouček teďka. Tak. Mám oblouček, natáhnu, zase mi to udělalo oblouček krásný. A vpíchnu zase tadyhle, kde se potkávají ty čáry. A teďka to spojím tadyhle s vrcholem té druhé větvičky. Zase udělám oblouček na druhé straně. Podržím si. Tak. Trefím se možná. Tak. A do prostředka. Tak. A už mám 2 větvičky. A budu zase pokračovat tady ze spoda, až budu mít hotový všechny. Tak, už to mám skoro hotový.
Teďka udělám tady poslední oblouček. Nemůžu trefit. Tak, poslední prostředek. Otočím, takhle mi to vypadá z druhé strany. Mohla bych tady udělat ještě čárku, kdybych to chtěla třeba obou strany, to bych asi udělala jiný začátek, ale to nevadí. A teď to zapošiju takhle několikrát do kolečka. Přes ty nitě jenom. Nedělám to skrz, dělám to jenom takhle na vrchu těch nití. Tak. Udělám tam uzlík. Ustříhnu. Tak. A mám hotovou jednu vločku.